Dobré dopoledne, vážení a milí hosté. Já bych vás velmi ráda přivítala jménem Institutu umění divadelního ústavu, který, jak bylo řečeno, je jedním z pořadatelů této konference společně s Ministerstvem kultury a za přispění Kanceláře Kreativní Evropa. A já jenom úvodem bych řekla několik málo informací k celé vlastně problematice a spojitosti s naší institucí. Téma status umělce se objevovalo ve strategických dokumentech na úrovni státu v oblasti umění už od konce 90. let a teprve vlastně počátkem roku 2020 jsme jako příspěvková organizace Ministerstva kultury byli pověřeni panem ministrem, tedy ještě před pandemií, která všechno podtrhla a proměnila, k tomu, abychom připravili první mapovací dokumenty. Ještě během roku 2020 se uskutečnilo první setkání, společné setkání profesních asociací a také setkání asociací s Ministerstvem kultury. A my jsme připravili první dokumenty, které postupně zveřejňujeme spolu s dalšími zdroji na našem webu. V roce 2001 až 2022 jsme byli partnerem výzkumného projektu podpořeného z Technologické agentury České republiky Profesionální umění a COVID-19, v rámci kterého jsme rovněž realizovali řadu profesních sond. Ty výstupy máme připravené a budou zveřejněny v nejbližších týdnech. Dvě naše pracovnice jsou zároveň členkami pracovní skupiny při Evropské radě na téma status umělce. Tyto výstupy by měly být publikovány na jaře příštího roku a my jsme právě proto tu konferenci využili aktuálního dění v pracovní skupině a pozvali jsme některé řečníky, které právě pohovoří o tom, co se děje v jejich zemích. Děje se toho opravdu hodně, takže vy uslyšíte jen několik málo příkladů. Vlastně všechny ty evropské země se tématu věnují a my to podrobně sledujeme. Na konferenci také zazní příspěvek z Norska. Zde jsme využili toho, že vedeme bilaterální projekt podpořený z fondů EHP a Norska, který se jmenuje Post-COVID Adaptation Models in Culture a kde je partnerem právě Arts Council Norway a já zde také vítám jeho zástupce. Závěrem mi dovolte jen poděkovat všem řečníkům, kteří si našli čas a přijeli pohovořit na toto velmi závažné téma a už předávám slovo zpět Sašovi Michalidisovi. Děkuji. Děkujeme. Pavla Petrova. Je ráno, je vidět, že ještě se všichni musíme rozproudit. Každý řečník si rozhodně zaslouží svůj potlesk a ten patří i pro náměstka ministra kultury České republiky, pana Milana Němečka. Kdo máme? Tady. Dobré dopoledne, dámy a pánové, milí hosté, vítám vás na půdě Ministerstva kultury. Jsem rád, že vás tady mohu přivítat, zároveň omlouvám pana ministra Baxu, který byl psán v programu, ale náhle musel odjet řešit neodkladné záležitosti. Vy jste tady slyšeli vlastně takový sukus od pana moderátora, takový pohled od paní ředitelky Institutu umění divadelního ústavu, kterým tímto děkuju za Ministerstvo kultury, že tuto konferenci uspořádalo a já si dovolím teda přispět pohledem z hlediska zřizovatele Institutu umění divadelního ústava správního úřadu Ministerstva kultury. Jak tady zaznělo a už jste to slyšeli, tak status umělce byl konečně nějakým způsobem petrifikován v nedávné době jak ve státní kulturní politice, tak v Národním plánu obnovy, kde vlastně jedním z jeho důležitých výstupů a milníků, to znamená vlastně jakoby z hlediska jakoby splněno, nesplněno, toho Národního plánu obnovy je i legislativní výstup v podobě
nebo výstup v podobě legislativní úpravy statusu umělce v České republice. Jak tady pan moderátor říkal, tak vždycky se i ligy odvolávají na prostě česká specifika, ale ze zkušenosti desetileté na ministerstvu kultury vím, že prostě ta specifika samozřejmě z hlediska nějakého právního prostředí existují. Musím říct, že je mi líto mých kolegů, kteří více jak 20 let, spíš 30 let prosazují druhou kariéru výkonných umělců, jako jsou tanečníci a tak podobně, protože vždycky se vztahujeme argumenty k tomu, že v Albánii to mají takto, v Makedonii to mají takto, všechny státy to mají a my to nemáme a dělejme to takto, ale ono to potom trošku jako při té realizaci přece jenom trošku naráží na to české právní prostředí, které je prostě vždycky specifické. Jak tady zaznělo, tak samozřejmě takovým launchem toho tématu byla pandemie covidu, kdy jsme pocítili my tady na ministerstvu na vlastní kůži, jak strašně je celý ten segment kultury křehký a nepřipravený na některé věci. Na druhou stranu si myslím, že to vzbudilo velká očekávání a to, co já si uvědomuji jako největší problém, je, nechci říct bezbřehost, ale prostě velká široká očekávání od různých segmentů kultury. Já jsem se zúčastnil řady debat na téma statusu umělce a vím, že prostě svá očekávání od statusu umělce má prostě filmový segment, performing arts obecně má jakoby také svá očekávání a jsou dost často jakoby široce rozkročena. Já samozřejmě jsem trošku realista a jsem samozřejmě ale i optimista, takže věřím, že se nám podaří ten milník národního plánu obnovy naplnit a věřím, že i tato konference vlastně přispěje k tomu, co pro nás je v tuhle tu chvíli na ministerstvu kultury nejdůležitější, a to jest najít nějakou efektivní definici toho, jak ten status umělce ukotvit. Jenom na závěr takový vtípek, jsem strašně rád, že je tady napsáno, že je to status umělce, umělkyně, když jsme v mezirezortním připomínkovém řízení měli ve státní kulturní politice toto téma, tak nám některé spřátelené rezorty psali, že je to status umělky, tak jsem rád, že se to alespoň z hlediska českého jazyka trošku podařilo napravit. Takže děkuji všem, kteří budete mít příspěvky, i všem, kteří se aktivně zúčastníte v diskuzi, že přispějete ke zdárnému plnění našeho úkolu. Díky za pozornost. Starting with the splash, that's okay. Hi. Tak jsem to tady rozjela na úvod. Omlouvám se. Já jsem. Thanks for this invitation to be here today. Chci poděkovat za pozvání do naší konference. I work in the Arts Council. Já pracuji in Norway. Pro. And we are here basically radu, because we have this bilateral project with the Arts and Theatre Institute. Jsem byla kvůli tomu bilaterálnímu projektu, který máme s institutem umění. More research and more interesting work. A ještě se budu té práci v budoucnosti věnovat, budu se věnovat výzkumu. A já teď právě o tom našem minulém výzkumu budu mluvit. Já dělám výzkum v hudbě a vizuálních studiích a konkrétně budu mluvit o výzkumu, který bude základem takové platformy pro norské ministerstvo kultury a také obecně pro informovanost výzkumníků v této oblasti. Prosím o další slide. Last year the Ministry of Culture commissioned the Arts Council and the Film Ministerstvo kultury pověřilo radu umění a Norský filmový institut, aby jsme zmapovali dopady COVID-19 a navrhli nějaká řešení. Já jako výzkumnice budu mluvit o té empirické části, o výsledcích toho výzkumu. Budu zmiňovat především ekonomické údaje. Moji kolegové ekonomové se zaměřili právě v rámci té naší rady na data, na čísla, ke kterým teď máme přístup. Zkoumali různé covidové dotace, které poskytoval ministerstvo kultury, s kterými jsme vlastně pracovali my
v té radě umění. Takže se podíváme na to, co se z těchto údajů můžeme naučit. Protože jedno z hlavních ponaučení z pandemie je to, že kulturní sektor jako celé odvětví potřebuje systematické údaje. Potřebuje mít k dispozici skutečná čísla a výsledky, aby mohlo to odvětví argumentovat pro přijetí politik, aby to odvětví bylo také profesionální. Každý sektor, který chce být brát vážně, se musí být schopný opřít o výsledky, které jsou dokazovatelné a jsou empiricky ověřitelné. Z toho projektu vzniklo několik zpráv. Většina z nich je bohužel zatím jenom v norštině. A já budu mluvit konkrétně o této, jejíž názvem je Vrátit se silnější. Máme tím na mysli po pandemii se vrátit silnější. So I start to present a few results based on. Začnu s prezentací výsledků na základě té ekonomie. Té ekonomiky. A tady máme dvě skupiny. Na jedné straně jsou umělci jako OSVČ, jednotlivci, ale pak také společnosti, které jsou důležité, protože zaměstnávají a pracují s umělci, kteří pro ně vytváří obsah. I just want to give one result because this picture shows vám ukazuje jeden national vybraný graf, který ukazuje total value creation in the whole Norwegian industry. And the blue line you see during the years from 2015 to 2021. Mezi lety 2015 a 2021 v Norsku, jak vidíte, byl dost stabilní. Ale pak ta fialová linka, ta ukazuje kulturu. A té se pandemie dotkla skutečně tvrdě. Z hlediska HDP. Zároveň ale víme, že HDP má různé složky. Do toho HDP přispívají jak společnosti, tak veřejné instituce a pak jednotlivci. Ti všichni jsou zahrnuti tady do těch čísel. Just because I'm not an economic, I have to Mám ukázat tenhle graf, jenom ještě předesílám, že já nejsem ekonom, takže jsem se sama na ty termíny musela ptát. A tady na tom slajdu ukazujeme výsledky společností s ručením omezeným, takovým ekvivalentem českých SRO, což jsou prostě velké společnosti. A tady v tom grafu již nejsou zahrnuti jednotlivci OSVČ. A to je zase zajímavé, když se podíváme na výsledky tady těch velkých společností od roku 2018 do začátku pandemie, tady v roce 2019, tak vidíte, že ta modrá linka začala klesat, že jim se snížily příjmy. No ale co pak ta fialová čára? To je jejich roční výsledek, což znamená, že i přesto, že přišli o část zisku, tak měli stále kladné výsledky. Protože když začala pandemie, tak jim klesly nejen příjmy, ale i náklady. Tak toto ukazuje, jak si vedly ty největší entity, největší společnosti. Těch se pandemie nedotkla tak tvrdě. A ještě jednou zdůrazňuji, že v tomto grafu nejsou zahrnuti jednotlivci a malé umělecké subjekty. To jsou ti velcí hráči. Takže to je docela zajímavý závěr. Můžeme jít dál. Díky. Co se dělo v těch státních institucích s granty? Ty také přišly o příjmy, zejména z prodeje lístků.
docela dost, ale ani pro ně nebyla ta situace tak dramatická. U muzeí v roce 2020 ve srovnání s rokem 2019 příjmy dokonce vzrostly a i hudební instituce a instituce scénického umění také rostly. Díky tomu, že jsou založené na stabilní institucionální ekonomice a dostali velkou podporu během lockdownu. Důležité je, že z těch zisků musely ty instituce financovat nové projekty, takže se nejednalo o ziskové projekty, něco, co by si brali oni sami do vlastních kapes. Ale ukazuje se, že ty velké instituce, velké státní instituce, tu pandemii zvládly taky docela bez problémů. Další zajímavé zjištění se týkalo zaměstnanosti. Mluvilo se o tom, že umělci zmizí ze scény. Báli jsme se toho. Ale když se podíváme na statistiky o zaměstnanosti, které dali dohromady norské statistické úřady, tak vidíme, že se zvýšil počet zaměstnanců v kultuře. Že skutečně vzrostl počet zaměstnanců v kultuře, počet umělců a tato čísla berou v potaz jak ty společnosti, tak OSVČ. Takže mezi lety 2019 a 2021 vzrostl počet lidí, kteří se registrovali jako umělci, což je podle mě docela zajímavé zjištění, že k tomu došlo během krize. Důležité ale je, že se změnilo to složení těch různých profesí. Zdá se, že víc lidí se pustilo do podnikání na volné noze a že spousta z nich nebyla zaměstnaná u velkých společností. Na to se ještě budeme muset zaměřit. Statistiky o tomto jsme na začátku pandemie vůbec neměli, ale přitom to jsou klíčové statistiky pro to naše kulturní odvětví, pokud chceme, aby nás ostatní brali vážně. Tady takový kryptický graf, já vám ho vysvětlím. To ilustruje ty podpůrné programy. Norská kultura mohla těžit z různých programů v celkové hodnotě 4,8 miliard norských korun, což je asi 480 milionů eur. A většinou se jednalo o dva typy programů, kompenzační nebo stimulační. Měly různé účely. Ten kompenzační program měl kompenzovat nějaké ztráty, stimulační programy naproti tomu financovaly další aktivitu, další činnosti ve chvíli, kdy se všechno zavřelo. Že cílem bylo stimulovat umělce k tomu, aby dále pokračovali ve své kulturní činnosti. Když se ale podíváme na to, jak ty programy byly navrženy, tak ta distribuce těch prostředků je dost nerovnoměrná. A zase tam jde o to, jak je velký ten aktér. Protože tady vidíte počet příjemců. A ta fialová část, tak to jsou příjemci, kteří požádali o největší částky. Ti dostali víc než milion norských korun. A pak tady ten druhý sloupec, to je celková část, no, celkový objem částek. A nahoře vidíme, že ti, kteří požádali o největší granty, dostali v podstatě všechno. A žlutá část jsou ti, kteří požádali pouze o menší granty. A ty tam jsou mnohem méně zastoupeni. Což je zajímavé, protože tato struktura se úplně liší od toho, jakým způsobem funguje kulturní politika, která funguje na základě toho odvětví a řídí se velikostí jednotlivých entit.
from last year. That was good. They were also. Kdybychom to srovnali s výsledky z předchozích let, tak se ta podpora uděluje na základě výsledků z minulých let. A zkrátka se potvrzuje to, že ti, kteří mají nejméně, také nejméně dostávají. Výsledkem tedy je, že ano, tyto programy pomohly, zachránily řadu společností, ale zároveň prohlubují propast mezi malými a velkými hráči na umělecké scéně. Byť je to samozřejmě docela zjednodušený závěr, ale já takové zjednodušené závěry teď prostě dělat musím. Je tam samozřejmě zatím řada nuancí, o kterých nemáme čas mluvit. A zjištění je to určitě zajímavé a stojí za to, abychom se tomu pověnovali ještě podrobněji. Když jsme se podívali na výsledky těch podpůrných programů, tak jsme zjistili, že 80% těch příjemců ta naše Rada pro umění vůbec neznala. Takže se na nás obrátili noví žadatelé, protože jim došly peníze. A docela to dává smysl, protože řada těch, kteří normálně fungují na trhu, nepotřebují státní podporu, nepotřebují státní granty. Ale s pandemií se ocitli v těžké situaci, protože tržní ekonomika také se pozastavila. Ukazuje nám to tedy přetrvávající rozdíly mezi společnostmi s velkými a nízkými výsledky, mezi jednotlivými skupinami umělců a také mezi tím, jak jsou jednotlivé granty přidělovány, rozdělovány. Pak jsme se také dívali na konkrétní činnosti těch umělců a tady jsme řešili tu individuální úroveň každého jednotlivce. Ptali jsme se na následující otázky, jak se změnila doba, kterou věnujete umělecké činnosti, jak se změnil váš příjem z umělecké činnosti a jak se změnilo rozdělování příjmů napříč jednotlivými skupinami umělců. My jsme rozeslali ten dotazník členům naší organizace, pak jsme to poslali lidem na OSVČ režimu a pak jsme to poslali také příjemcům různých vládních grantů a celkem nám zodpovědělo 2012 respondentů. A tohle je důležité, protože pandemie nám ukázala, že takovéto typy dotazníků o ekonomické situaci umělců potřebujeme a musíme je dělat často a pravidelně, což je něco, o čem se nám podařilo přesvědčit i ministerstvo a začne nám dávat víc peněz na tyto průzkumy, abychom je mohli každoročně provádět. Tady vidíme, že scénická umění trávila méně času, méně tvořili během pandemie. Ale například v hudbě naopak pracovali poměrně stejnou dobu, protože během pandemie mohli lidé v tomto odvětví nadále tvořit a dělat zajímavé projekty. Tohle je hodně komplikovaná tabulka, tak já ji rychle shrnu. Ta potvrzuje, že herci, tanečníci a hudebníci, zejména z pop music, tak jak si vedli, že se jich to skutečně hodně dotklo, protože ti fungují na tržním hospodářství a těch se ta situace samozřejmě dotkla nejvíce, protože také navíc potřebují vystupovat veřejně, takže ty přišly o největší část příjmu. Zajímavé je, ale že když jsme se podívali na příjmy i z jiných profesí, tak se to trochu sploštilo nebo vyrovnalo. Například jsme se podívali na výukové aktivity, učitele, vzdělávání.
Tohle můžeme přeskočit. A teď se podíváme na to, co jsme si z toho odnesli. Je důležité, že důležitá je i umělecká výuka. A také bylo zajímavé zjistit, že velká města byla zasažena tvrději než periferie nebo okrajové oblasti. Také bylo zajímavé, že ti, kteří měli primárně příjmy z scénických vystoupení, tak byli zasaženi hůře, ale ti, kteří nevystupují primárně na scéně, si vedli stabilněji. Tohle teď přeskočíme a dostaneme se ještě k jednomu dalšímu bodu, který jsem chtěla představit. Tohle přeskočme. Staly se během pandemie některé zajímavé věci. Došlo k zachování některých aktivit, ale zároveň vlastně k představení nových. Lidé také hodně začali vlastně produkovat, tvořit různé umělecké výstupy, ale došlo k takovému efektu hrdla lahve, protože měli toho spoustu připraveného, ale nebyli schopni to uvést. Vždycky, když připravujete nějakou tvůrčí věc, tak je dobré vědět, kdy a jak to uvedete, protože produkce a uvedení jsou velmi úzce svázány. Pojďme teď na další slide. Zajímavé také bylo, že vlastně vznikly umělci vedené iniciativy. V této oblasti vlastně se nastartovala nová hnutí. Například to také často bylo mnohem lokálnější, regionálnější. Tam se dělo spousta iniciativ. Samozřejmě bylo těžší pokračovat v nějakých mezinárodních projektech, ale vlastně ta síla se více posunula na periferii. A spoustu iniciativ tedy vedli přímo umělci, často to bylo v přírodě nebo v městském prostoru, na ulicích. A byl to důležitý stimul pro inovace a vytváření nových přístupů. Takže můžeme říct, že tyto iniciativy, vedené umělci, kteří sice přišli o příjmy, ale měli neuvěřitelný elán tvořit, jsou velmi zajímavé, protože umělci nejsou nutně hnaní k tvorbě vidinou peněz. Mají i jiné motivace. Tohle je tedy za mě asi pro tuto chvíli všechno. Chtěla jsem upozornit na některé věci, například na to, že bychom potřebovali toto zkoumat systematicky, abychom se dozvěděli o důležitých datech. A je důležité zakládat naše politiky na znalostech. Tohle bychom měli chtít i do budoucna, takže to doufám, že si z mojí zprávy odnesete. Moc krát děkuji. A ještě mám minutu k dobru. Nechtěla byste ještě ukázat nějaký slide? Takže ještě netleskejte, protože ještě je tady pár slajdů. Tak dobře, tak pojďme na další slide. Protože na co já se skutečně zaměřuji, je digitalizace. To je téma mého výzkumu. A tam jsme také učinili zajímavá zjištění. Samozřejmě řada umělců své výstupy publikovala během pandemie na internetu. Což je samozřejmě dobré, můžete tak zasáhnout větší publikum, ale zase závisíte na infrastrukturách, které vlastní někdo jiný, nějaké platformy. Má to spoustu pozitiv, protože umění se šíří, a to velmi široce, ale kdy to všichni dělali, nebo když to všichni během pandemie dělali, tak se také ukázala jedna důležitá věc. Vlastně nikdo si na tom nic moc nevydělal, neměli za to žádnou odměnu a byla tam velmi problematická otázka copyrightu, autorských práv. Takže myslím si, že tohle bude zajímavé i do budoucna, protože asi budeme konfrontováni s čím dál více digitálními formami.
a budeme mít nástroje pro digitální šíření, digitální distribuci umění, ale zároveň bychom se měli chtít ujistit o tom, že toto šíření bude politicky regulováno. Vzniklo spousta nových iniciativ, ale ne vždycky jsou na míru žité tomu, jak jsou definovány politiky pro uměleckou sféru. Dobře, moc krát děkujeme. A teď už potlesk pro Aňu. Dobrý den, jmenuji se Zuzana Došeková. Je mi velkým potěšením, že tady jsem a rozhodně vás nechci přivést do deprese. Pracuji pro Ministerstvo kultury Slovenské republiky, ale zároveň jsem součástí pracovní skupiny OMC při Evropské unii a o tom dnes budu hlavně mluvit. Prosím o další slide. Na začátek bych chtěla vysvětlit, že OMC znamená vlastně otevřená metoda koordinace a je to sdružení evropských expertů pod zastřešujícím pracovním plánem pro kulturu při Evropské unii. Máme program, který se jmenuje Ekosystém podporující umělce, kulturní a kreativní profesionály a evropský obsah. Cílem tohoto programu je sdružovat umělce a připravit, nebo odborníky na tuto tematiku a připravit zprávy, které budou mapovat podklady o statusu umělce. Jak už bylo zmíněno, chystáme zprávu, která by měla být zveřejněna na jaře příštího roku. Doufám, že to bude velmi inspirativní. A tato skupina OMC hodně pracuje v rámci podskupin. V rámci podskupiny 1 se soustředíme na status umělce. Potom jsou tam další podskupiny, které se baví například o tématech, jako je proces férovosti, sociální výhody pro umělce a tak dále. Tohle jsou některá z našich témat, ale já se tedy dnes zaměřím na legislativu ohledně statusu umělce v různých evropských zemích. Takže členové podskupiny 1. Je tam pouze výběr zástupců evropských zemí, konkrétně Belgie, Bulharsko, Španělsko, Chorvatsko, Itálie, Litva, Lotyšsko, Malta a Slovensko. Je důležité to zmínit, protože témata, která řešíme v rámci podskupiny, nepokrývají úplně plošně všechny evropské státy, takže to není úplně reprezentativní, ale je to ilustrativní. Díváme se ilustrativně na různé přístupy zvolené v různých evropských státech k tomu, aby nějakým způsobem právně řešili status umělce. Status je tady skutečně myšlen jako právní status. Můžeme také mluvit o socioekonomickém statusu umělců, ale nám tady jde skutečně o tu právní stránku. To znamená určité právní dokumenty, které budou přímo upravovat situaci umělců. V rámci naší podskupiny jsme shromáždili podrobná data a já vám podám takový celkový přehled toho, co jsme zjistili. První otázka byla, máte formální status umělce ukotvený v legislativě? Chorvatsko, Lotyšsko, Litva a Španělsko odpověděli ano. Nějakou takovou legislativu mají, jmenuje se to zhruba tak jako status umělce nebo podobně. Potom jsou tady země jako Belgie, které nemají přímo zákon upravující status umělce, ale mají nějaké úpravy zvýhodňující umělce, ale jsou například ukotveny v zákoníku práce nebo prostě v jiných právních předpisech. Není tam speciální tomuto zasvěcený zákon. Potom jsou tady státy, které zatím takovou věc nemají, ale zvažují nebo plánují status umělce do budoucna zavést. Patří k nim i Slovensko, ale myslím, že nás čeká ještě dlouhá cesta a ještě se k tomu dostanu. Prosím další slide.
Takže podívejme se na různé přístupy k definici statusu umělce nebo umělce jako takového. Nejčastěji zahrnované sektory jsou audiovizuální umění, vizuální umění nebo výtvarné umění, hudba, literatura, divadlo a tanec. To by vlastně korespondovalo s tradiční definicí umění. Nicméně další státy sem řadí i literární překladatele, novináře, architekty, obor užitých umění a designu, multimédií, intermédií, různého zábavního průmyslu, cirkusu, kulturního dědictví nebo tradičních řemesel. Některé státy také zahrnují pod toto různé zpřízněné technické profese. V některých státech je tedy ta definice dost úzká a řadí do ní jenom přímo tvůrce, ale v jiných státech jsou zahrnuty i ty příbuzné technické profese. Jakým způsobem můžete ten status získat a jak o něj požádat? Buď prostřednictvím členství v profesní asociaci, v Litvě, v Lotyšsku a podle mě i v Estonsku mají profesní organizace, do kterých se nejprve musíte dostat a pak jste uznáváni jako umělci i v očích zákona. V některých zemích se to řídí správním zákonem, ze správních různých údajů, třeba z daňových přiznání, pokud jste na volné noze a vaše IČO indikuje, že jste umělec, tak pak máte nárok na ten umělecký statut. A nebo to může udělit dedikovaný úřad, požádáte u nějaké komise, dodáte jim potřebné podklady a status vám udělí. A to samozřejmě se různě liší na základě skupin umělců. Tady jsou kritéria pro uznání toho statusu. To je velmi důležitá otázka. Země, které uvažují o tom statusu, tak řeší právě přesně to, co jako umělec musím dokázat, co musím dokázat, že, abych ukázal, že jsem umělec. Samozřejmě důležitá je činnost, jestli jste v literatuře, divadle, vizuálním umění, nebo otázka odvětví, jako je to na Maltě, vzdělání, školení, kvalifikace. V některých zemích musíte prokázat například vysokoškolský titul, poté profesní zkušenost. To se může týkat mladých, začínajících umělců. Pro někoho v některých zemích to je důležité. Poté profesionální charakter, profesionalita té dané činnosti. V některých zemích je potřeba být umělcem profesionálem, tedy nevěnovat se tomu příležitostně, ale dělat to na plný úvazek jako profesionál. Dále otázkou, jestli je umění jedinou nebo vedlejší činností, které se věnujete. Potřebujete k tomu mít nějakou daňovou rezidenci, musíte být daňovým rezidentem v té dané zemi, kde o statut žádáte. Některé země se zaměřují na kvalitu vašeho uměleckého výsledku nebo na kvantitu. Někdy potřebují změřit, jestli jste vyprodukovali 5 nebo 6 divadelních představení. Ta kvalita se také někdy hodnotí někde prostřednictvím nějakého výboru. A já si myslím, že ale v Litvě se ten status uděluje jen takovým nejprominentnějším umělcům, kteří třeba produkují na scéně nějakých národních uměleckých institucí nebo v zahraničí, nebo obdrželi mezinárodní cenu. Ale to není úplně běžné. Není běžné
tu kvalitu přímo ohodnocovat a mít to takto zakotveno v zákoně. Někde je potřeba potvrdit zisky z autorských práv. V některých zemích se může stanovit minimální práh pro to, kolik si musíte vydělat z umělecké činnosti a potvrdíte tím, že vlastně to skutečně mě děláte profesionálně. A většinou se samozřejmě jedná o kombinaci těchto kritérií. Kdo rozhoduje o udělení statusu, to možná není zas tak důležité, jde v podstatě jenom o to, jaký orgán to má na starost, buď je to přímo stát, anebo nějaké přidružené státní agentury, může to být ministerstvo kultury, ministerstvo financí nebo hospodářství. A nejdůležitější otázkou je, co je účel toho statusu, proč bych si o ten status měl jako umělec zažádat. Tady to máme rozdělené do tří kategorií, sociální benefity, daňové benefity a další benefity. Ty benefity sociální ochrany jsou nejčastěji zmiňované v souvislosti s tím statusem. Jedná se o dávky v nezaměstnanosti, penzi, podporu pro osoby s postižením, podpora v případě nepravidelného příjmu, sociální podpora v důchodu. Myslím, že v Lotyšsku jsou schopni vám zaplatit část třeba výdajů na elektřinu, za energie, a nebo v případě covidu. Pak tady jsou ty daňové benefity, to si asi všichni umíme představit. A co ta kategorie ostatních benefitů? To je třeba lehčí přístup k grantům, nebo statistické vykazování a reprezentace umělců. K tomu dochází někdy v zemích, které již poskytují takové benefity umělcům, ale nemají to zakotveno v zákoně a přijde jim, že je dobré to zakotvit do zákona, protože tím vlastně uznají ten status, společenské postavení umělce ve společnosti jako celku. Tady konkrétní příklad Slovenska. Teď vám stručně řeknu, jak to funguje u nás. Ve Slovensku nemáme takový status, ale máme něco, co se jmenuje registr evidence umělců a profesionálů v kultuře. Vzniklo to během covidu, v souvislosti s covidem, protože ministerstvo kultury si uvědomilo, že chtělo cíleně podporovat zaměstnance v kultuře, ale nebylo jednoduché ty lidi najít, určit, kdo je umělec, a proto jsme přišli s tou evidencí, s tím oficiálním registrem, do kterého se mohou zapsat umělci, ale i technické profese v umění a požádat tak o pomoc. Ale tu evidenci jsme použili zatím pouze jednou. Existuje tedy, ale je otázkou, jaký budeme v budoucnosti využívat. Ještě jsme se úplně konkrétně nerozhodli. Slovensko také podporuje umělce s kariérou, která je omezená v čase. Většinou se jedná o tanečníky, zpěváky nebo hráče na dechové nástroje, kteří jsou zaměstnaní v státní instituci, třeba státním orchestru nebo filharmonii. V moment, kdy tito lidé z fyziologických důvodů již nemohou vykonávat svou profesi, tak získají dávku, která je ve výši 50% průměru národní mzdy do chvíle, než dosáhnou důchodového věku. Je to dost specifická dávka a týká se pouze malé skupiny umělců, protože musí pracovat pro ty státní instituce a aktuálně jich je asi 70 lidí má nárok na tento program, což není mnoho. Vypadá to takhle na papíře hezky, že dostanete 50% průměrné mzdy, protože zkrátka nemůžete dělat nic jiného. Pokud jste baletka a už nemůžete tančit, tak můžete dělat něco jiného, můžete třeba učit, ale tu dávku stále budete dostávat.
Co se ale děje, je, že tu dávku budete dostávat každý rok ve stejné výši. Nebude se to zvyšovat. Budete dostávat třeba 500 euro až do důchodového věku. A pak je to také problém, že se to nevypočítává z vašeho, vaší penze. Takže vás to může docela pak nepříjemně překvapit, protože vám to může snížit tu důchodovou dávku potom. And yeah, now back to the status of the artist. Slovakia is working on a co se toho statusu týče, tak ve Slovensku pracujeme na dvou návrzích. Jeden se týká zákona o profesionálních umělcích a dalších profesionálů v kultuře. A druhý ten návrh se týká založení komory pro profesionální umělce. Ten zákon aktuálně nejde úplně o legislativu, která by se týkala statusu umělce, protože nepřináší žádné benefity. Jde spíš o to, to zakotvit, definovat, kdo je umělec, kdo je další pracovník v kultuře. A to by nám pak mělo umožnit další legislativní práci a tu definici použít k zakotvení případně toho statusu a z toho vyplývajících benefitů. Ale nejprve musíme definovat, kdo jsou umělci. Takže to je první krok. Neexistuje to ještě, teprve se na tom pracuje, ale není to ještě finální. A pak ta komora. Až dojdeme k té finální definici, tak plánujeme založit komoru pro profesionální umělce, což by byla taková sdružující asociace pro všechny profesionály v kultuře. Měli by ji spravovat sami umělci, členství bude dobrovolné a ta funkce by měla být jako hlavní reprezentující orgán při diskuzích s vládou. My teď máme různé profesní organizace, ale je to dost roztříštěné, jsou to malé subjekty. Cílem je tedy přijít s touto jednou velkou zastřešující organizací, která by byla takovým mluvčím pro všechny umělce napříč odvětvími a specializacemi. Ta komora by byla součástí toho registru, té evidence, sbírala by data, poskytovala by školení týkající se autorských práv, daní, obecně podnikatelských dovedností, poskytovala by networkingové akce a podobně, a také by mohla udělovat granty a ocenění. Kdo by je financoval? Částečně by měla být financována z licenčních poplatků na televizi a zbytek by pak pokryly členské příspěvky. Tak to je v plánu. Nemůžu zaručit, že se to zrealizuje, ale aktuálně na tom slovenské ministerstvo pracuje. Takhle to tedy vypadá na Slovensku. Děkuji vám za pozornost a tedy stručně bych jenom na závěr ještě chtěla poděkovat organizátorům za pozvání, za uspořádání tak krásné konference na tak krásném místě. Díky. My děkujeme. Za prvé moc krát děkuji za pozvání a jsem moc ráda, že můžu pobývat v tomto krásném městě Praze. Děkujeme za pozvání Divadelnímu institutu. A moje prezentace se bude věnovat statusu umělce ve Španělsku. V roce 2018 došlo k velkému zlepšení podmínek pracovních, ale i finančních podmínek umělců, ukotvenému v legislativě skrze královský výnos.
Začali jsme se zaměřovat na důležitost kultury pro společnost a na to, že kultura je ekonomickou činností, která zároveň je upravena v legislativě, takže to úplně nevystihuje její jedinečnost. Podařilo se nám tedy získat speciální opatření pro uměleckou činnost. Důležitá je tady řada faktorů související s uměleckou činností a to, že nebyly do roku 2018 přímo ošetřeny v legislativě. Proto došlo k zavedení statusu umělce. Musíme si uvědomit, že Španělsko tvoří 17 autonomních oblastí nebo regionů a 2 autonomní města. Nicméně jenom 5 z nich mají kolektivní dohodu, ve které se nějakým způsobem reguluje status umělce. From it we collect the report of the subcommittee of the status of the artist created for. Byla vytvořena meziresortní komise pro vypracování statusu umělce. Ta přišla s řadou legislativních návrhů. Nebylo rozhodnuto vlastně přijít s jednotnou úpravou, která by celoplošně pokryla status umělce, ale vlastně upravit řadu dílčích právních předpisů. Byl předložen královský výnos 1435/1985, vlastně to už dřívější legislativa, která byla nyní adaptována na současné podmínky statusu umělce. Některé právní předpisy tedy byly upraveny. Bylo to učiněno zejména proto, abychom byli schopni nějakým způsobem ošetřit umělce, kteří mají období, po které nejsou činní, a také poskytnout jim nějaká zvýhodnění, co se týče daní a co se týče příznivých smluv pro umělce. Tohle se tedy chystalo od roku 2018, potom ale přišla pandemie v roce 2020. Bylo vytvořeno 52 opatření v rámci pracovní skupiny, která se věnovala tedy scénickým uměním, hudbě napříč celým sektorem a snažila se zabývat také zaměstnaneckým vztahem v případě umělců a tím, jak by celý systém mohl fungovat efektivněji. Tato skupina tedy připravila 52 opatření a ukotvila je v oficiálních dokumentech. Týkalo se to například založení oborů nebo celostátních sdružení. Tady mám kopii výstupu této skupiny. Snažili jsme se, aby to vše bylo v souladu se statusem umělce a s tím relevantním královským výnosem. Proto tam byly zavedeny důležité novinky. Například jsme pod tento status začlenili také technický a pomocný kulturní personál. A práce nyní probíhá tak, aby byla zajištěna rovnost podmínek, co se týče sociálního zabezpečení, i v případě přerušované činnosti umělců. Také byly zahrnuty některé umělecké činnosti, které předtím konkrétně nebo výslovně zahrnuty nebyly, například kouzelníci nebo tanečníci flamenka, protože tato odvětví předtím vlastně zůstávala v takové nejisté sféře. Byly mimo ten hlavní systém. Byl vytvořen dialogový kulatý stůl, který pojednával o tomto tématu
a zároveň jsme vždy přihlíželi k důležité evropské legislativě. V některých případech totiž umělci v souvislosti se svou činností nejsou schopni vykonávat svoji práci. Rozhodli jsme se přijít s podporou k umělecké a kulturní činnosti na úrovni celého státu ve spolupráci s Evropou, s Evropskou unií. With labor, tax, education and training issues. Snažili jsme se tam zahrnout také přípravu umělců, jejich školení, rekvalifikaci a to všechno v rámci konkrétních právních úprav. Nebylo jednoduché tyto nové právní úpravy dosáhnout. Došlo tedy k některým legislativním úpravám, ale ne všechny politické strany nebo ne všechny strany byly vždycky spokojené. Je ale důležité snažit se dosáhnout jednotnosti, i když se ocitneme ve střetu nějakých protichůdných názorů. Role celosektorových organizací, jako je právě náš svaz FAETEDA, Združení divadelních a tanečních souborů, je klíčová a je schopná přinášet východy pro celý sektor. Například rozmícháváme dialog mezi celým odvětvím, i když nemáme vždycky dokonalé výstupy a dokonalá data. Ve 21. století je nezbytné smýšlet tak, že společně toho dosáhneme víc než odděleně. Díky tomu jsme byli schopni dosáhnout ústupků ve prospěch vyššího veřejného dobra. Snažíme se zajistit férové podmínky pro umělce v naší zemi a být konstruktivní. Stali jsme se jednou pracovní skupinou, která působí napříč celým sektorem a snaží se navzájem pochopit jednotlivé pozice těch druhých, abychom toho společně dostatečně dosáhli. Předtím náš sektor byl neskoordinovaný a nepropojený. Tady vidíte konkrétní paragrafy nové legislativy. Za prvé je tady šíře působnosti a nový královský výnos vlastně upravuje speciální pracovní vztah umělců, kteří jsou činní v oblasti scénických, audiovizuálních a hudebních umění. Stejně tak i techniků nebo dalších podpůrných kulturních profesí. To jsou tedy lidé vykonávající aktivity nezbytné pro rozvoj umělecké činnosti. To je důležité, protože to je vlastně novinka, která byla do zákona zahrnuta. And it's important to the list of activities that remarks in this article. And we have two in Catalonia, not in all Spain. V Katalánsku, ne v celém Španělsku, máme takovou instituci, je to taková umělecká rada, která ale bohužel nemá dostatečný rozpočet. Jmenuje se Conca Front Catalonia a dělají skvělou práci na podporu tvůrců a umělců skrze podpůrná ochranná opatření. Conca už vyvinula velmi důležitý systém podpory pro katalánské umělce, který by nás mohl inspirovat ve zbytku země a měli bychom ho také nějakým způsobem implementovat. Včera náš ministr kultury oznámil, že daň z příjmu fyzických osob v případě fyzických osob tedy klesne z 15% na 7 a to pass the 15% rotation to 2% rotation for temporal contracts. Dojde tedy k tomuto snížení i v případě krátkodobých nebo smluv na dobu určitou. Working a lot to get the status of the artistic. Thank you very much. To je pro nás velmi důležité. Omlouvám se za svoji angličtinu, ale doufám, že jste si z mojí prezentace odnesli co nejvíc. Hello, good morning.
Dobré dopoledne, díky za pozvání. Já budu stát tady vedle toho pultíku, protože je moc vysoký. I to pódium je na mě dost vysoké. Takže budu stát tady. Takže ještě jednou díky za pozvání. Přijde mi to velmi užitečná konference a doufám, že ten čas využijeme k diskuzi. Určitě nám můžete rád klást otázky. V Portugalsku jsme čerstvě odsouhlasili status kulturních profesionálů. Není to úplně status umělce, protože to zahrnuje i další profese v kultuře. Došlo k tomu odsouhlasení v listopadu. Bylo to zveřejněno ve sbírce zákonů, ale oficiálně vstoupil ten status v platnost 1. ledna. Pokrývá čtyři hlavní témata. Nejprve registraci jako kulturního profesionála. Cílem je zmapovat to kulturní odvětví. To ještě uvidíme, času mám dost, takže vám to všechno hezky vysvětlím. Ta registrace možná nedosáhne toho cíle, toho statusu, ale cílem pro nás bylo poznat víc ten sektor, získat statistiku, statistické údaje, abychom mohli stanovit kulturní politiku. Pak druhá oblast jsou specifická pravidla pro smlouvy o práci a pro smlouvy o službách. A pak jsme v rámci toho zákona zavedli speciální režim sociální ochrany pro OSVČ. Kulturní odvětví v Portugalsku potom volalo již dlouho. Již jsme v roce, před pár lety se o to pokusili, ale nikdo s tím reálně nefungoval, nepracoval, takže až pandemie ten sektor spojila a umožnila prosazení toho zákona. Před pandemií by nás nikdy nenapadlo, že se nám to v roce 2022 podaří. Na úvod chci ještě říct, že ano, jedná se o status umělce, ale za tou iniciativou legislativy stojí motivace, která se týká pracovních smluv. Cílem je v rámci těch pracovních smluv umělcům dát lepší sociální ochranu, protože u nás ten pracovní systém v Portugalsku funguje tak, že jako zaměstnanec máte dost velkou ochranu, ale pokud jste OSVČ, tak jste nezávislí a musíte se postarat sami o sebe. Už se to trochu mění, ale na začátku tady bylo to jasné rozdělení mezi OSVČ a zaměstnanci. Jak jsem říkala, v platnost to vstoupilo v lednu 2022, ale co se týká těch speciálních pravidel pro sociální ochranu, tak ty vstoupí v platnost až 1. října 2022, takže nám do toho chybí pár dní, asi týden, než to celé začne, takže o této části toho zákona nemám ještě takovou představu. Kdo jsou kulturní profesionálové? Podle té nové legislativy jsou to autoři, kreativci, poté performeři, technici a podobné profese a pak něco, čemu my říkáme zprostředkovatelé, což jsou producenti, odborníci přes komunikaci, kustodi v muzeích, zkrátka lidé, kteří zprostředkovávají kontakt mezi umělci a veřejností. Registrační proces. Ten registrační proces se týká tady toho registru. Já jsem to sem dala v portugalštině, abyste věděli, o co se jedná s tou zkratkou, kterou budu používat, RPAC. Je to dobrovolný registr, je zadarmo,
a uživatelsky je velmi přívětivý, všechno je to online. Do systému prostě jenom nahlásíte, že jste kulturní profesionál, oni si ověří, zda to koresponduje s vaším daňovým kódem a tím je ta registrace splněna. Pokud ale chcete těžit z toho speciálního režimu sociální ochrany, tak se musíte registrovat. V ten moment je to vlastně povinné. Teď, co se týká těch smluv. Většinou myslím, že i ve vašich zemích pracovní smlouva je zkrátka smlouvou, kdy musí zaměstnanec poslouchat instrukce zaměstnavatele. Takže tam vzniká vztah podřízenosti a nadřízenosti, kdy zaměstnavatel dává pokyny zaměstnanci o jeho práci. To je důležitá charakteristika pracovní smlouvy. A to v té nové legislativě dodržujeme. Ten koncept pracovní smlouvy takto zachováváme. Jde tedy o to, že pokud jste kulturní profesionál a pracujete v rámci takovýchto typů pracovních smluv, tak musíte respektovat veškeré dopady takového druhu smluv. A pak pracujeme také s právní domněnkou, která je odvolatelná. Co to znamená? Já nevím, jestli tady v Česku něco podobného máte. Martino, nevím, jestli něco jako koncept té právní domněnky máte i v českém právním systému. Asi ne. Podle portugalského práva to znamená, že v rámci té smlouvy máte stanovené přesné místo výkonu práce, dobu, obsah a případně i trvání smlouvy nebo plat. A v ten moment, pokud toto máte stanoveny, tak soud rozhodne, že jste zaměstnanec, že vás posune do toho zaměstnaneckého vztahu. A my jsme se hodně snažili dosáhnout tohoto, aby i kulturní sektor mohl těžit z těch pracovních smluv a aby tím pádem měli kulturní profesionálové ty nezbytné záruky a ochrany. V rámci tohoto druhu pracovních smluv existují různé poddruhy. Můžete mít klasickou zaměstnaneckou smlouvu, kdy je to smlouva na dobu neurčitou. Pak máme smlouvu dočasnou, na dobu určitou nebo neurčitou. Pak existuje institut mimořádné smlouvy na dobu velmi krátkou, což znamená, že kulturní odvětví může uzavřít klidně smlouvu na jeden den, což dřív možné bylo. V zákoně to stanoveno bylo, ale ne pro kulturu. V jiných sektorech se to dělalo, ale v kultuře ne. Pak máme přerušovanou pracovní smlouvu, což není takový ten institut třeba z Francie, co znáte pracovníků na záskok. Ale třeba jde o to, že máte orchestr, tam je spousta muzikantů, ale já ji nepotřebuji neustále. Takže pokud ji nepotřebuji, tak ji můžu poslat domů a snížit jim plat. Upřímně to není úplně super, úplně skvělý nápad, ale během toho projednávání se to do zákonu dostalo, takže předpokládám, že z toho nějaké výhody vyplývají. A pak můžeme mít také pracovní smlouvu s více zaměstnavateli, což je výhodné, protože zase pokud jste třeba v divadle a děláte koprodukci, tak můžete být zaměstnanec pro všechny ty zaměstnavatele. Jeden je z nich hlavní, ale všichni jsou vaši zaměstnavateli. A pak výhodou je, když mi neplatí někdo z nich, tak můžu požadovat proplacení od všech z nich najednou. Pak tam máme speciální pravidla. Máme takovou zákoně, obecně pracovní zákoně je exkluzivita, ale v kultuře jsme to změnili. Pokud na vás chce mít zaměstnavatel exkluzivitu, tak vám za to musí zaplatit.
A není úplně stanoveno přesně, kolik ten poplatek má činit. My si to musíte rozhodnout s tím zaměstnavatelem, ale pokud chce, abyste výhradně pracovali pro něj, tak vám za to musí dát peníze navíc. Pak také máme pravidla, která se týkají ochrany technické a umělecké autonomie. Takže vy, ano, vy jste ve vztahu podřízenosti vůči zaměstnavatele, ale technicky a umělecky jste nezávislí. A pak máme také pravidla týkající se toho, co považujeme za pracovní dobu, tedy nejen to, kdy přesně pracujete třeba na zkoušení, ale započítává se do toho, i když třeba poskytujete rozhovor nebo děláte rešerše. To všechno je zahrnuto do pracovní doby. A pak se tam také definuje pracoviště. Není to čistě to místo, které určí váš zaměstnavatel, ale opět, pokud třeba děláte rešerše nebo se chcete jít inspirovat do lesa, tak to je také považováno za pracovní místo a v ten moment se na vás vztahují ty patřičné ochrany i na tomto místě. Pak tu máme ty smlouvy pro lidi na volné noze, tedy smlouvy o poskytnutí služby. Tady není ten vztah podřízenosti, jste tedy autonomní, můžete jako freelancer mít podepsanou tuto smlouvu. A pak tady máme ty zvláštní pravidla vyplývající z těchto druhů smluv. Honorář vám musí daná entita zaplatit do konce měsíce po dokončení té služby, po poskytnutí té služby. Vy službu poskytnete a pak nevíte, kdy ty peníze dostane. Takže my jsme legislativně cítili potřebu to v zákoně zakotvit. Pak je také povinné pokaždé, když poskytnete službu jako freelancři, tak vám ta daná entita, která se vás najímá, musí vydat certifikát, kterým vám potvrdí, dosvědčí, že jste poskytli to a to pro ten a ten subjekt, pro ten a ten projekt. Pak je tady ještě praktické opatření, které jde v duchu té myšlenky, že chceme, aby v kultuře se přistupovalo k zaměstnancům stejně jako v jiných sektorech. Takže pokud jste freelancer, tak se musíte zaregistrovat u ministerstva kultury na takovém portálu a vysvětlit tam, proč vy nejste zaměstnanec, ale jste freelancer a musíte to ospravedlnit vlastně prostřednictvím toho formuláře, vysvětlit, proč jste v té pozici freelancera. Je tam spousta otázek v tom formuláři, s odpovědí ano, ne, pak volný prostor pro doplňující informace. Musíte vyplnit zkrátka ten formulář. A v případě, kdy těmi odpověděmi nepřesvědčíte, tak dostanete daňový formulář. A teď sociální zabezpečení, to jsou tedy přínosy nového statusu. Máme nová opatření ochrany pro freelancery, kteří se dříve vlastně nekvalifikovali pro různé typy ochrany. Vznikly příspěvky v případě přerušení kulturní činnosti, což je asi nejdůležitější opatření v rámci té sociální ochrany. Je to skoro jako takový příspěvek v nezaměstnanosti v uvozovkách pro freelancery. Něco, co už předtím existovalo, je dotace na profesní rekvalifikaci nebo na změnu povolání. Existovalo to i dřív, ale pokud víme, tak se to nevyužívalo. A také nové daně a nové dotace. Nová ochrana pro freelancery se tedy týká případu nemoci, rodičovství, nemoci z povolání, různých pohybových omezení a jiných omezení vysokého věku a nebo úmrtí. V oblasti daní tohle samozřejmě nemusíte znát nazpaměť, nebudu se vás potom nakonec ptát, jaké jsou výše daní. Ale
Freelanceri platí trochu vyšší daně v případě těch smluv o poskytnutí služby. V současnosti to bude ve výši 25,2%, když jste tedy na volné noze a máte tu smlouvu o poskytnutí služby. Zároveň vlastně ten zaměstnávající subjekt také platí daň ve výši 5,1% ze 70% vyplaceného honoráře. Je to proto, že tím, že vlastně nemají zaměstnance, ale pouze se někoho najali na to, aby jim to poskytnul, tuto službu, tak vlastně i oni tím šetří peníze a proto musí tedy potom zaplatit daň. Tyto daně se budou platit od 1. října 2022. A pokud budete mít tu dobu s velmi smlouvu na velmi krátkou dobu, tak se nekvalifikujete tedy jako zaměstnanec, ale vlastně se kvalifikujete ve skupině těch freelancerů nebo OSVČ. So, how can the freelancer be eligible for this? Jak se tedy jako umělec na volné noze můžete kvalifikovat pro dotace a podporu? Musíte být daňovým rezidentem v Portugalsku, nenutně Portugalcem, musíte být registrováni v té databázi RPAC a musíte splnit kvalifikační období 180 dní. Je to trochu jiné než například ve Francii, kde to mají upravené v rámci sekce Antarmitan de Spectacle. A další poslední podmínka je, že vaše nezaměstnanost musí být vlastně nedobrovolná, to znamená, musíte být jeden měsíc bez práce. Pardon, omlouvám se, asi trochu zavazím, tak přeběhnu na druhou stranu, navíc tady líp vidím. Takže jde o to, aby jste byli vlastně nedobrovolně nezaměstnaní a to se pokládá od doby jednoho měsíce. Další pravidla pro tyto příspěvky. Tuto podporu dostáváte pouze jednou ročně a je to ve výši 65% středního příjmu, to znamená, podívají se na váš příjem za posledních 12 měsíců, vydělí ho 360 dny a potom z toho spočtou 65%. Může být vyplácen po dobu 90 až 360 dnů, záleží na tom, jak, na jaké období jste se kvalifikovali. Počítá se také podle vašeho věku a někteří lidé jsou schopni dosáhnout poměrně na vysoké příspěvky. Jak tedy stanovit to kvalifikační období? Vezmeme si příjem freelancera, potom pracujeme s výpočtem, ve kterém je portugalský index sociálních dávek a vynásobíme ho 2,5krát. A potom to rozdělíme 30 na těch 30 dnů a vyšla nám částka pro rok 2022, která je 36,93 eur denně. Takže tohle je denní hodnota a potom se ptáme, kolik dní už jste vlastně takto přispěli. A těch dnů může být buď méně nebo více než 180. Když je jich více než 180, tak se kvalifikujete pro tuto podporu. A takže minimální příjem, který můžete tímto způsobem vyplácení denní částky získat, je 6647 eur. The gross income, okay? So this the. Bavíme se tady tedy o hrubém příjmu. Had already invoiced to have access to the subsidy is 6,600. A abyste vlastně mohl získat podporu, tak už jste v minulosti musel vyfakturovat faktury ve výši 6,647 eur. So every
Tento režim začal od 1. července, takže každý den po 1. červenci, který spadá do těchto podmínek, se vám už bude počítat. Takže tohle je, myslím, ode mě všechno. A zase jsem byla rychlá, zase jsem to zvládla za méně než 20 minut. Tak jo, máme tak neuvěřitelné množství času, že máme prostor i na nějaké dotazy. Takže pokud někdo z vás teďko už má nějaký dotaz, který by chtěl položit na dosavadní prezentující, tak jsem s ním a budeme rádi za něj. Máme tady mikrofon, který můžeme poskytnout, takže pokud někdo chce teďko na Mafaldu zareagovat nebo na kohokoliv dalšího, na Aniu, jo, a teď mi tady zvoní, že Mafalda měla skončit, ano, což už se stalo. Tak, takže má někdo teď nějaký dotaz? Jsem vás to na vás hodili trošku rychle, co? To nevadí. Tak pokud nemáte teď žádný dotaz, tak si je prosím promyslete v průběhu pauzy, kterou si teď dáme. Jinak moc děkujeme samozřejmě. Thank you very much. It was impressive. Bylo to neuvěřitelné. Yes? It's just a simple information that I didn't include because of I was afraid of the time. Mám ještě další informace navíc, které jsem nezahrnula právě kvůli času. Chtěla jsem ještě říct, kde jsme vzali peníze vlastně na tu podporu. Z části jsou to příspěvky a vlastně sociální zabezpečení má řadu zdrojů. Ale některé ty prostředky jsou přímo vyčleněny na tento umělecký fond. Konkrétně jde o všechny sankce nebo pokuty, které vlastně musí platit entity, které nejsou v souladu se zákonem. Jsou to tedy vlastně často zaměstnavatele a potom tyto prémie jsou vypláceny zaměstnancům v kultuře. Děkujeme ještě za toto do upřesnění. Dobereme k té situaci, že už budeme řešit procenta. Well, good afternoon. I hope you all had a pleasant lunch break and are sufficiently energized for the afternoon session. This is a very nice place. Thank you for inviting me and a very interesting conference. In the next upcoming 20 minutes, I hope it's not going to be more, I'm going to shortly present to you the fairness process we started in Austria back in the autumn of 2020. And why did we do that? Well, first of all, fair pay is, I think, without any doubt, the most important topic in the independent art sector today. And secondly, the task of developing and negotiating a fair pay strategy is implemented in our governmental program. This program from 2000 to 2024 was actually set up before the pandemic hit the planet. So it turned out to be good timing for our fairness process. Well, in the governmental program, you find a paragraph stating that the federal and the regional level are asked or even obliged to negotiate and develop a fair pay strategy. In order to do this, we set up two committees. First of all, a working group fairness, consisting of representatives of the regional and federal level, all coming from major funding bodies. Well, why did we do that? You have to know that in Austria, the main competence for art funding lies with the regions and not with the federal level. So it's crucial for the ministry to negotiate a common strategy because we all have to come up with the funds and the money that is necessary to make fair pay happen. On the other hand, we formed a so-called forum fairness where we invited main representatives of the stakeholders in arts and culture, of course, exclusively from the independent sectors. Next slide, please. Before we were basically able to discuss the core topic of fair pay, we needed to take some preparatory actions
to really create a field of fairness that makes fair pay possible. So we had to tackle some legal questions, for example, the question, questions, are minimum fees introduced by the stakeholders in contradiction to EU competition law? To find out this really important question, we contracted a study at the University of Law in Vienna and got a paper back that stated, yes, in fact, there is a contradiction between the minimum fees and EU competition law. And why is that? This is because the minimum fees introduced by the stakeholders are not negotiated between the employee and the employer side. So much in contrast to collective bargaining, this doesn't exist in the free sector. So this is a thin red line you have to go as a ministry. We knew we could not make them obligatory, but we knew after having this study from the university that we are allowed to recommend those minimum fees. Well, in the autumn of last year, we had an international fairness symposium in Vienna. You can still find it online on our website. And we invited interesting speakers from all over Europe to present to us fairness measures they took in their country. We had, as a keynote speaker, we had Catherine Magnon from the European Commission, who introduced to us the then upcoming OMC group that was presented today by Portugal. Thank you for doing this. Well, I think actually you're going to have the next meeting next week in Vienna. Is that true? Yes. Yes, exactly. Yeah, Austria is very happy to have the deputy chair in this really important group. Well, we discussed many topics in this conference. For example, the fairness codex we developed with the sector, or also the setting up a bureau of or agency of trust we just opened 2 weeks ago in Vienna. You might know that this is also a very important topic. So whenever you suffer as an artist from abuse of power, then you are invited to go to this bureau of trust to present your problem, even anonymously. This was one of the preparatory actions also for fair pay. Well, then we discussed and set up a fairness codex coming from a Dutch example, a best practice in Europe, actually. In the Netherlands, a couple of years ago, they developed the Fair Practice Code, which is a non-binding paper you can put on your website. And this paper simply states values of mutual trust and respect. So whenever you do that as an institution in arts and culture, you simply commit to certain values. It is non-binding, it is not legal, but it is of course a very big statement. So we presented this fairness codex in spring of this year, and many, many institutions in Austria already put it on their website. Well, when we set up all these preparatory actions, which took basically roughly 1.5 years, after that we formed the focus group Fair Pay. And this was, of course, a very difficult thing to do, because in order to discuss fair pay, you need one major thing, and this is money. But our state secretary was, please proceed to the next slide, our state secretary for arts and culture was successful, and she came up with 6.5 million euros for this year to provide for fairness measures. Well, and of course, you can't simply give out the money and create fairness. You need to think about the criteria you apply to make actually the sector more fair. So what did we do to use this money in a proper way to make sure that the money meets the needs in the sector? So together with the stakeholders, and this is very, this is crucial, and I really like to stress this, you can't create a fairness measures or actions without discussing always consistently with the sector. So we did that. And everything we developed, we did it together with the artists represented by the main stakeholders. So in order, we started the pilot phase of fair pay at the beginning of this year. And what did we do to make sure that the 6.5 million are really targeted in a correct way? So we came up also together with the stakeholders with a calculation sheet that actually calculates the gap.
And what did we do? Well, I still have to mention one very important preparatory measure for the Fair Pay Group. At the beginning of last year, we contracted a study to find out the fair pay gap, so the gap between fair and unfair payment in the independent sector. We received the results in January of this year, and it turned out that the average gap is about 21% of personal costs in every single institution. This really matched the figures we calculated in the ministry itself. So the gap is 21%, but that means, you know, the money given to the independent sector in Austria is roughly 100 million euros. So you see, it's major money we are talking about. Well, first of all, when you wanted to have fair pay money this year from the ministry, you had to fill in an extra calculation sheet for every single project you submitted. And in the funding agreements we give out, we had a set of clauses, and I apologize for being so technical, but I think it makes sense to really talk about concrete measures. So how did we do this? We gave out contracts stating precisely that the grants are explicitly dedicated to fair pay measures. So you can't simply take the money and say, okay, I'm going to invest it in better production settings or whatever. You really need to give it to fees or salaries. Then the funds made available are intended to contribute to fairer payment within the organization. This is a clause which we also stated in the contract. Those fees and or salaries that have the highest fair pay gap are primarily taken into account. That means if you're leading an institution and you have maybe 10 employees, you really need to find out first who has the highest fair pay gap. And then you need to give the money you got from the ministry precisely to this very person. Then the fair pay subsidy may only be used for existing jobs, not for the creation of new jobs. We put this clause in the pilot phase because it simply made sense, you know, because the fair pay gap was calculated on the basis of existing jobs in the sector. So at the beginning of this year, we said we can only give money to people in institutions in the field of arts and culture who have been there before. But now, when we start the next phase in the autumn of this year and leading up to the next year, we will drop this clause because it doesn't. We do not want to be too strict. It must be possible for the sector to enhance their jobs in numbers. Yeah, and of course not everybody was included in our fair pay measures. Not included in the fair pay measures are, for example, grants or stipendien, because they are fixed amounts and they are supposed to be fair anyway. And organizations owned by local authorities, like the State Opera, of course, or all institutions that have collective bargaining as a basis. Where you have collective agreements, you do not need fair pay. At least you shouldn't. If institutions really apply the collective agreements properly, there should not be a fair pay gap. Okay, please proceed to the next slide. Yeah, and then in June of this year, we really met a major milestone because from the very beginning of our fairness process, we made sure that all the countries in Austria, and Austria is not a big country, but it has really hundreds of opinions when it comes to very small points you want to discuss. So what we tried to achieve was a common strategy within all the regions and the federal level. So we came up, we met, I think, two or four times in the ministry to discuss a paper with non-binding clauses, but with a very strong and precise and clear statement for coming up with fair pay over the upcoming years. So we did that, and we formed a paper. You can find that online. Everything regarding our fairness process is online on the website of the ministry. I mean, of course, almost everything is in German, but we have several papers stating our measures in English. So we formed a corporate fair pay strategy with all 9 federal states and municipalities.
And it basically states every state will set its own measures in its range of competence. What does that mean? Of course, the federal level came up with a lot of money this year. 6.5 million is roughly an increase of money increase of funds of 12% compared to the last year or compared to the years before the pandemic. So it's really a major increase in funds. But of course, several of the regions felt that we put pressure on them because the federal level just really developed a very quick strategy and came up with a lot of money. But we do not want to put pressure on the regions. We need the regions because they are the main source for art funding in Austria. So it needs to be a mutual process and really proven by mutual respect. So we said in this strategy, every region is invited to come up with funds, but in the time needed to come up with those funds, because every region has challenges and they are different than challenges of other regions. And we also state in this strategy, every state is only responsible for improving its share of the funding of a supported project. So due to our study, we came up with these 21%, and these 21% who form the fair pay gap between fair and unfair payment in the sector are, of course, then given to the, there are different percentages in every single project. You know, not every single project is funded in the same percentage from every region or the federal level. So we respect the fact that some institutions have higher funding from the regions or higher funding from the federal level. We respect those statistics and percentages, and in compliance with those percentages, fair pay is given out. Yeah. Please proceed to the next slide. Well, now that we have given out 6.5 million, we do, of course, hope, and we already know that we will have at least the same amount of money next year. We hope that it's going to be more than 6.5 million euros. And we intend to, after 2023, we intend to not speak about fair pay anymore, because one of the main findings in this process, or maybe the main result, is fair pay is simply a new measure. Nobody in Austria will ever be able to fund projects or institutions in the independent sector without recognizing or simply using the term of fair pay. So fair pay is a new standard, and this is the main outcome of our fairness process. But what quite precisely now in autumn of 2022, where you can apply for the upcoming year, all institutions or projects that already filled out this very precise calculation form that calculates the fair pay gap does not have to do this anymore. So, because we have the data and it should be correct. What we did over the summer which is also an important thing to do, I think, we met with the stakeholders several times over the summer and revised and adapted our regular calculation forms to implement fair pay data in those calculations. So this is also a proof for the fact that we are never going to fund without fair pay anymore. So fair pay needs to be respected and needs to be met. And of course, it can only be met when all the regions and the federal level cooperate in the perfect way. This will take a couple of years, of course, because all the regions need to come up with the money and also the federal level. But it is an ongoing process, and it is without any doubt that we will have a fairer level playing field in Austria in the independent sector. Well, and then compared to the pilot phase at the beginning of this year, we have quite the same measures for the next year. But there is one big difference. The auditing is going to be much more strict starting next year. So we will have our auditing department, which is in a different division, will really look closely at the project after being funded. So you really have to meet the criteria in order not to pay back the funds.
This, I think, is important, of course, and because what we experience quite often is that, you know, artists in the independent sector are keen to work, they are keen to be on stage, which is completely normal and understandable, and sometimes they would like to use fair pay measures, not for fair paying in a fairer way, but really contributing it to other measures in the project, which we want to avoid. I think fair pay is something that needs to be respected by the funding bodies, but also by the sector. And we always ask artists not to work for unfair amounts of money. You need to stop doing this. It needs to be a common strategy. We need to be fair, and the sector needs to be fair, and artists need to respect their own rights. Yeah, please proceed to the next slide, which is already my saying goodbye. Thank you so much. To je téma, kterému se teď chceme věnovat, což je irský pilotní program základního příjmu v oblasti umění. Protože 12. května letošního roku byla uzávěrka žádostí toho unikátního výzkumného programu bezpodmínečného příjmu pro 2000 umělců a tvůrčích uměleckých pracovníků, kteří budou v Irsku pobírat po dobu 3 let 325 euro týdně. Jak to bude fungovat a jak je to celé vymyšlené, tak to nám teď řekne vedoucí odboru pro kulturu vedoucí úřednice pro kulturu vládního odboru kultury v Irsku, Sharon Berry, která by s náma teď měla být ve spojení. Sharon, can you hear us? I can, yeah. Hi. Ano, slyším vás. Yeah, děkuji. Thank you very much for being with us and, děkuji, že jste se s námi spojila z Irska. A myslím si, že hlavní otázka hned na začátku je, jestli byste nám mohla stručně představit tento pilotní program v Irsku. V čem přesně spočívá a proč jste se pro něj rozhodli? Okay, well, can you hear me okay? Slyšíte mě dobře? Yeah. Ano, výborně. Moc krát děkuji, díky za pozvání. Pilotní program základního nepodmíněného příjmu pro umělce v Irsku se týká podpory umělců a jejich kreativní činnosti. Mělo být o částku 325 eur týdně, která bude umělcům vyplácena po dobu 3 let. A bylo vybráno vlastně několik umělců, 2000 umělců, kteří tuto částku dodrží. Dokonce část těch umělců dostane 650 eur ročně. Byli tedy vylosováni vlastně z těch umělců, kteří se kvalifikovali pro tento projekt, 2000 těch podpořených umělců a ti další budou tvořit testovací skupinu, která tento příjem mít nebude. Myslím si, že je velmi jasné, že umělci jsou dlouhodobě prekarizovanou skupinou lidí a my jsme vlastně řešili, jakým způsobem bychom tohle mohli ovlivnit skrze poskytnutí nepodmíněného příjmu. Chtěli jsme tak vlastně uznat hodnotu umění a hodnotu času, kterou lidé tráví tvůrčí uměleckou činností. Často je nedostatečně uznávaná, nedostatečně ohodnocena a tito lidé se potom musí živit nějak jinak, pracovat v dalších sektorech, aby vyšli. Nebo také musí vlastně vykryt období, kdy na něčem pracují, rozvíjí nějaký projekt, ale nemají příjmy. Viděli jsme také, že pandemie zasáhla tvrdě lidi pracující v těchto odvětvích s těmito dovednostmi. Naší ambicí je tedy nabídnout nějaké opatření založené na sbíraných datech, které bude toto zlepšovat. Budeme dělat longitudinální studii, takže vlastně každého půl roku budeme opakovat tento průzkum, který je poměrně komplexní.
on part of the participants. We'll be collecting data across. Budeme od účastníků shromažďovat data z celé řady oblastí, abychom byli schopni měřit dopad toho, když jim tady poskytneme tento finanční příspěvek. Například, jak budou využívat svůj čas, jak budou měnit svoje zaměstnanecké vzorce nebo pracovní vzorce. A budeme to tedy porovnávat každých 6 měsíců a chtěli bychom z toho získat průzkum referenčních hodnot, který nám ukáže, jak postupují kariéry a příjmy těchto umělců. Všechna data, která získáme, zároveň budou otevřeně dostupná a sledovatelná ze strany veřejnosti. Takže pokud tomu rozumím správně, je to tak, že ten příspěvek vlastně poskytnete, ale zároveň vyžadujete, aby se potom ti příjemci účastnili průzkumu. A je tam ještě něco dalšího pojícího se k tomu vyhodnocování? Máme vlastně speciální fokusní skupiny, které se budou tomuto průzkumu věnovat. Máme různé týmy. Například se chceme zaměřit na specifické problémy různých uměleckých forem, protože samozřejmě ve filmu budou třeba jiné problémy než v audiovizuálním umění obecně. Takže chceme vlastně zůstat i specificky zaměření na různá odvětví a ptát se lidí, jaký dopad to má přímo na tyto tvůrčí činnosti, kolik hodin tyto profesionálové tváří, jakou činností, jak je tam to příjem ovlivnil jakožto umělce a celkově, jak ten příspěvek ovlivnil jejich kreativitu. Závěrka na podávání žádosti byla v květnu. Nás by asi zajímalo, kolik umělců se přihlásilo a jak probíhala selekce kandidátů. Ano, uzávěrka žádostí byla 12. května, měli jsme přes 9 tisíc žádostí a museli jsme z toho vybrat 2 tisíce, takže samozřejmě tam byl velký převis. Podívali jsme se na to, kteří ti všichni žadatelé splňují naše podmínky, těch bylo přes 8 tisíc, takže pořád jsme museli z nich ještě vybírat a rozhodli jsme se zvolit anonymizované losování, protože jsme prostě nechtěli nějak kvalitativně je srovnávat, ale skutečně podpořit umělce napříč všemi stádii v kariéře, včetně těch začínajících nebo naopak už zavedených jmen. Takže jsme prostě jenom posoudili, jestli splnili kritéria, což spočívá v tom, že museli být aktivními tvůrci a potom jsou tam 3 kategorie dokladů a například měli ukázat, že spolupracují s nějakou grantovou organizací nebo komisí, nebo že mají nějaký umělecký dopad, že například nedávno se účastnili nějaké umělecké rezidence nebo někde vystupovali. And then the third was if you were a třetí kritérium, a professional member of a relevant recognized jestli jsou členy nějaké oficiálně uznávané organizace, například nějaké asociace tanečníků, jsou tam asi, je tam asi tucet takhle uznávaných organizací. Takže tyto zájemce jsme do našeho finálního výběru zahrnuli. Měli jsme v tomto výzkumu asi 400 pozic pro nedávné absolventy v uměleckých oborech, takže skutečně to bylo od těch začínajících umělců až po umělce zavedené a zkušené. So Sharon, just coming back to what you just said, you had a part that was also for. Měli jste tady také část vyčleněnou pro mladé začínající umělce, ale i pro ty starší, kteří se třeba blíží do důchodového věku. Je to tak?
Ano, skutečně jsme chtěli pokrýt vlastně celé to spektrum. Ten selekční proces probíhal vlastně před několika týdny. A skutečně jsme pokryli vlastně všechny demografické skupiny, všechny věkové skupiny. Past what would be a typical retirement age, so we put no age upper age limit on this. Nechtěli jsme pracovat s nějakým typickým důchodovým věkem, takže jsme skutečně prostě nechali tam všechny lidi, kteří se třeba blíží do důchodového věku, třeba jsou tam i sedmdesátníci. I tihle lidi byli kvalifikováni pro to se účastnit. Začlenili jste tento celý projekt do Národního plánu obnovy? Ano, když se podíváme na to, jak to vůbec vzniklo, tak tohle bylo vlastně doporučení číslo jedna v rámci plánu Národní obnovy z roku 2020. To help the art sector recover post-pandemic. Byla tady vlastně snaha pomoci umělcům nebo uměleckému sektoru vzpamatovat se po pandemii a právě doporučení číslo jedna bylo zaměřit se na umělce a na to, jak jim poskytnout takový příspěvek. A jaký bychom mohli najít nebo vyvinout model, abychom byli schopni tento univerzální příjem nabízet. Inspirovali jsme se i jinde ve světě a přišli jsme tedy s tím aktuálním modelem. Ministryně to skutečně brala jako svoji prioritu pro rok 2020. I pro závěrečné zprávy bylo to vlastně priorita číslo jedna. Nicméně Národní plán obnovy vlastně tohle bere jako takový výzkumný projekt a čekáme ještě, jaký bude výsledek. Tím výsledkem může být to, že bude poskytnutý takovýto nepodmíněný příjem dlouhodobě. Výborně. Nabízí se otázka, jak byl tento váš výzkumný projekt přijat ze strany umělecké veřejnosti. Měli jste 8 tisíc lidí, kteří se kvalifikovali, nicméně pouze 2 tisíce z nich se skutečně stali těmi šťastnými, kteří dostanou nepodmíněný příjem a další se samozřejmě budou účastnit jako testovací nebo kontrolní skupina. Jaké tedy byly reakce? Reakce byly velmi pozitivní. Zvlášť když přihlédneme k tomu, že třeba 7 tisíc lidí nakonec neuspělo a nedostalo tento příspěvek. Vidíme také velké nasazení vlastně ze strany všech zúčastněných aktérů. Jsou to zástupci různých organizací, umělců a vysvětlujeme jim, že tohle je vlastně pilotní projekt a máme ambici z toho potom vysledovat něco dlouhodobějšího do budoucna. Oni vědí, jak to ve výzkumu chodí, takže chápou, že když teď se do toho začnou zapojovat, budou samozřejmě podrobení velkému sběru dat, ale bez toho by nebylo možné dobře stanovit, jakým způsobem to pomáhá a jakým pomoci vyvážit prekarizovanou situaci. Takže samozřejmě byli lidé, kteří byli zklamaní, že na příspěvek teď nedosáhli, ale rozumí, proč je důležité to teď otestovat. A byli jsme hodně otevření v tom, co chceme dělat, takže neprobíhalo tam nějaké bombardování neustálými komentáři nebo nějakými rozpůrnými názory. Každý rozuměl tomu, co děláme a proč to děláme. Dobře, a poslední otázka. Teď jste samozřejmě na začátku tohoto výzkumu, ale na základě toho, co už jste zažili, čím už jste si prošli, a záleží to samozřejmě i na politicích, na situaci za 3 roky, ale myslíte si, že by se z toho tedy mohl stát stálý program? Myslím si, že teď ještě příliš brzo vynášet tyto soudy.
Teď nás čeká skutečně intenzivní tříletá práce získávání výsledků a dokladů. A pokusíme se zjistit, jestli tyto příspěvky budou využity v nízkopříjmových skupinách a pomohou jim. Pokud by se to stalo, tak by to bylo skvělý doklad, že je to skutečně užitečné. A myslím si, že pravděpodobně nás výzkum právě povede k tomu, abychom se zaměřili na tyto nízkopříjmovější skupiny umělců. Samozřejmě jeden z problémů, které s tím má vláda, je ten, že poskytování základního nepodmíněného příjmu je nákladné, takže musíme dokázat, že má výsledky a musíme to dokázat daty. Teď je ale ještě moc brzo na to říct, co se do té doby stane. Moc krát děkujeme, Sharon, a přeju celému výzkumu hodně štěstí.